Čau, se divíte u dalšího videa. Chci pozdravit další fanoušky. Alex Černý, Albiho, Frajerus a VIP Filip. Zdravím do videa. A Jan Dědič. A zdraví, teďka jdeme na tu ochutnávku. Máme ochutnávku Tutry Futry, nějaká nová edice a seženete to v Actionu v Teplicích. Takže jdeme na to. Jdeme takhle střihnout nádherně. Víc to střihneme, jak to vypadá. Tak. A zase vezmeme ze skleníčku. A zase vidíte tu konsistenci. To vypadá krásně, ta konsistence. Nádherně. Tak to vypadá, ta konsistence. Ten obal. Tutti futy. Tak jdeme na to. Tak to je fakt dobrý, vynikající. Dávám tomu bodu z 20 z 10, je to fakt dobrý a je to fakt vynikající. Takže jo, takže si mějte se a u dalšího videa se čus, lajky a follow.